Pan Odvárka je tady. Dneska uděláme změnu, nebudeme se koukat tady na zprávy. Já jsem tady našel docela výstižný. Já myslím si, že to taky něčím odchází, ale zdá se mi to pro mnoho rodin ještě typický. Věci, které vás naučí jenom maminka. A je to takový soubor bodů, co mě moje matka naučila. Ocenit dobře odvedenou práci. Jestli se hodláte navzájem zabít, udělejte to laskavě venku. Právě jsem uklidila. Náboženství. Modli se, aby to z toho koberce šlo dolů. Maminka mě naučila logice. Proč? Protože jsem to řekla. Předvídavosti. Ujisti se, že máš čisté prádlo, co kdyby se stala nějaká nehoda. Vás porazí tramvaj, ujede vám ruku, ale máte čisté spodní prádlo. Ironii. Ještě chvíli breč a já ti k tomu dám skutečný důvod. Mnoho o vědě zvaná osmóza. Zavři pusu a sněz tu polívku. Moje matka mě naučila ohebnosti. Podívej se na tu špínu, co máš na zádech. Také mě naučila vytrvalosti. Nevstaneš odsud, dokud nesníš všechen ten špenát. O počasí. Tvůj pokoj vypadá, jako kdyby tady před chvílí řádilo tornádo. A životnímu cyklu. Přivedla jsem tě na tento svět a můžu tě z něj zase rychle zprovodit. A také závisti. Na světě jsou miliony nešťastných dětí, které nemají tak úžasné rodiče jako ty. Tak, to by stačilo.